Dobré odpoledne, vážení přátelé. V dnešní netradiční dobu zde přivítám našeho dnešního hosta, studia Beta Svobodného rádia, poslance SPD, člena a bývalého předsedu bezpečnostního výboru, pana poslance Radka Kotena. Radku, vítej a přeji ti dobré odpoledne. Dobré odpoledne tobě, Vladimíre, i všem posluchačům, kteří poslouchají v takto brzkou hodinu Svobodné rádio. Radku, v první řadě máme den před volbami a já jsem zvědavý, jak ty volby dopadnou. Abych se přiznal, tak já jsem před minulými volbami v říjnu loňského roku rok upozorňoval, stejně jako to dělali členové SPD a opozice vůbec, že to budou přelomové volby. Ty přelomové volby se opravdu zlomily v náš naprostý neprospěch. A teda myslím neprospěch pro český národ. Mě by zajímalo, teď se zase říká, že to je takový reparát, kdyby jsme mohli vyhnat, vymést volbami ty členy té šestikolky a dát tam lidi na ty místa, kteří jsou opravdu vlasteneckí. Domníváš se, že za prvé, první otázka, zdali bude účast ve volbách vyšší než obvykle, a to jak u komunálních, tak i u senátních, do toho části senátu. A druhá otázka, zda ty volby dopadnou lépe než ty říjnové, nebo zda ta pětikolka opět bude slavit úspěch. No tak všechno záleží samozřejmě na voličích, ale no, postupem času, tak jak chodí ty nové zálohy na energie, ať je to plyn nebo elektřina, tak a nebo i ve obchodě, že když ty lidi vezou nákupní košík, tak by se měli zpytovat svědomí, koho volili v těch minulých volbách do parlamentu. A tentokrát takovou chybu už neudělat, protože ta účast jak u komunálu, tak u senátních voleb bude naprosto klíčová. A i ten týden po do Senátu, jo, to málo kdo ví, že ještě Senát se volí vlastně druhý kolo. Ano, ano. A na tom bude záležet, jestli třetina Senátu České republiky bude obměněna a nebude tam tady ten liberální binec, který tam je, ale budou tam konečně i politici se SPD, protože to je zcela zásadní pro to, aby ten Senát, který vlastně má také zákonodárnou iniciativu a může dodávat do poslanecké sněmovny zákony. A protože poslanecká sněmovna se 108 pětikoalice má v Senátu velmi silného spolubojovníka, tak musím říct, že je opravdu potřebné, aby konečně ti politici, kteří jsou ve vládě, tak aby konečně získali jakousi sebereflexi a konečně, aby v tom Senátu i v komunálních volbách ty lidi je přesvědčili, že takovouhle politiku prostě nechtějí. Já věřím tomu, že se stále najde pořád ještě hodně lidí, kterými píšou komentáře, no hodně lidí, no on to je jeden, dva komentáře, třeba z 300, jo, ale stále se najdou lidi, kteří tady ten liberální bordel brání. Ano. A to velmi sprostým způsobem, musím říct. Píšou mi e-maily třeba dva lidi a já samozřejmě na to odpovím naprosto bez problému, já s tím nemám problém, ale je to naprosté minimum těch lidí, kteří vlastně s tím režimem souhlasí, tak jak je, jo. Takže to je prostě naprosto tristní a tím vlastně chci říct, že ty lidi se musí opravdu zpamatovat a musí tentokrát k volbám a volit teda správně, protože je to v jejich zájmu, aby ta situace se změnila. A ta druhá otázka byla, Vladimíre? No za prvé ta účast a za druhé, jestli se to změní, anebo jestli se obáváš, že ta pětikolka zase vyhraje tyhle volby, že se nic nezmění a naopak zhorší. Mám na mysli teďka jak komunální, tak senátní volby. No, tak tam samozřejmě je nutný opravdu to vyměnit a pokud opravdu se tam udrží ty stávající politiky, tak to vidíme zejména u hnutí STAN, kde ta, já tomu říkám, pětidemoliční vláda, tak ve STAN tam je to neustálá korupce, je to prorostlý organizovaný zločin do hnutí STAN a
Já si myslím, že voliči by skutečně měli vystavit stopku, protože u Víta Rakušana jako ministra vnitra je to naprostý střet zájmů a já to opravdu vidím velice špatně, pokud to takhle zůstane. Já chci věřit, pevně věřit, že lidi prozřeli, navíc tato vláda jasně ukázala, na rozdíl od vlád okolních zemí, že jim, a oni to i paní Pekarovou Adamovou řekli na plná ústa, že tato vláda tady není pro lidi, že se lidi mají postarat sami o sebe, takže snad si to ty lidi vemou k srdci. Ale co mě zaráží, jak jsem mluvil o těch e-mailech, SPD je naším, nebo respektive Svobodné rádio je mediálním partnerem SPD. To neznamená, že jsme, jak nám tady píšou, že jsme rádio SPD, my nejsme rádio SPD. My sem dáváme i prostor jiným dalším politickým hnutím, stranám, samozřejmě kromě pětikolky, protože to ani nechci. A přesto mě chodí třeba maily, kde mi přejou smrt. Dneska dostala žena e-mail nebo SMS-kou zprávu nebo nevím kde, kde bylo napsaný, že už za chvíli budem prdět do hlíny a už aby to bylo. Umíš si představit, co to je za lidi, kteří druhýmu přejí smrt? No, tak pokud se podíváme na Twittery různých předních politiků ODS a STAN a podobně, tak takových vyjádření tady byla spousta. Někteří chtěli vykrvovat prezidenta a věšet ho, jak nebudu ani říkat to slovo. Ano, ano. A jako to samozřejmě běží a pak se vyjádřili úplně stejným způsobem o těch lidech, kteří přišli nový zálohy za energie a šli demonstrovat na Václavský náměstí. Takže já si myslím, že opravdu politici tady té pětikoalice jsou naprosto odtrženi od jakékoliv reality všedního dne. A oni si myslí, že jako jim to bude pořád vycházet, že si budou pořád jako přikrádat a že organizovaný zločin jim pokryje Vítek Rakušan a tak dále. Takže jako to je potřeba dát opravdu pryč. Opravdu pryč. A tyhle ty lidi, kteří jsou asociální a jsou odtržený od reality a oni vůbec ani netuší, co slibujou, protože v případě, že přísaháš ty poslance, tak je to slib, že budeš hájit zájmy občanů této republiky, ale to, jak vidím, tak tady ta pětikoalice vůbec nedělá. Dělá pravý opak. Pravý opak. Brání zájmy německých korporátů, brání zájmy amerických korporátů a vůbec cizí moci, takže oni podle trestního zákoníku jaksi páchají vlasti zradu, ano. Ale to, že mají 108, tak jako na ně nikdo nemá. A na nějaké demokratické pravidla kašlou, jinak jenom pro zajímavost, já jsem před časem oslovil několik politiků napříč stranami a ptal jsem se jich, jestli vědí první preambuly České ústavy. Tam se totiž píše, že v České republice vládne lid prostřednictvím svých volených zástupců. Kolik si myslíš, že ptal jsem se 11 těch politiků napříč stranami, neptal jsem se SPďáků, protože to byl ještě Úsvit. Kolik myslíš, že tu první základní preambuli České ústavy znalo politiku z 11? Ani jeden. Ani jeden. Hmm. Tak to je velice smutné. To je velice smutné a ty lidi ani neví, na co skládají slib poslance. Takže. Přesně tak, to si mi právě připomněl tohleto. Oni tam kecali něco všechno možné, co se tam někde schovává, ale tady ta první základní preambuli, kterou by měl zvědět každý politik, protože tím by se měl řídit, tak neznal ani jeden z 11 dotázaných politiků. A byli to politici ČSSD, KSČM, byli to politici tehdy KDU ČSL a TOP 09. Tak ale zase zpátky. Co říkáš, Radku, na to, že mainstream má z SPD čím dál tím větší strach. Teďka se ukázalo, že SPD se stalo druhou nejsilnější stranou, že přeskočilo ODS. Samozřejmě za dva dny už to bylo zase opačně, protože to musí udělat, jo. Ale oni z toho mají strach. A tím pádem oni začali vůbec nevybíravě na SPD útočit. Nemají nic.
tady není, SPD není strana mafiánů jako STAN, který vznikl v roce 2009 pomocí Redla, toho jednoho z největších mafiánů spolupracovníků Kejčíře. A tak vytahujou takovýhle nesmysly, jakože SPD vlastně ani nechce do vlády, že jim je dobře v opozici, nebo že vůbec nechce SPD vystoupit z Evropské unie a z NATO a že jsou proruští. No, snůžka nesmyslu, co by si, ale to píše mainstream, který, a říkají to v televizích různých, který sleduje hodně lidí. Co na to říkáš, na tohle ten způsob politického boje? No tak já začnu od konce. To klasické nálepkování, že jsme pro ruský nebo pro čínský, tak na to zřídila dokonce neziskovka evropských hodnot ve spolupráci s americkou neziskovkou, tak zřídili Atlas vlivu, kde jsou jednotliví politici parlamentu České republiky nálepkování, zda jsou pro ruští, pro čínští, anebo proti čínští naopak, anebo proti ruští, jo. A je to na základě toho, jak hlasují o zákonech, anebo tak, jak se vyjadřují ve sněmovně. No a já si pořád myslím, že každý poslanec parlamentu České republiky by měl být především pro český. To, co je dobré pro občana České republiky, to znamená, aby tady byl hospodářský růst, byla minimální nezaměstnanost a občané měli na energie. To si myslím, že je naprosto legitimní a ještě kvůli tomu nemusíme být proruští, protože tady se pořád svádí energetická krize, zejména na trhu s elektrickou energií, kterou si tady vyrábíme sami v elektrárnách postavených ještě za starého režimu. V podstatě se to tady svádí, že jsme proruští, když to nechceme prodávat překupníkům přes Lipskou burzu. No tak já si myslím, že to je přesně naopak. Ti politici, kteří toto dopustí, tak jsou proameričtí, proněmečtí a řekl bych pro lichvářtí, protože to je lichva. Ano. Z 25 halířů udělat 10 korun je lichva a zastropovat to na 6 korunách, to je lichva. To je lichva, to ať se mě nikdo nezlobí, ale je to lichva. A to nálepkování, to je samozřejmě poslední záchvat toho, když kobyla umírá, tak kope. A myslím si, že víc než na slunce jasné celé pětikoalici, že tyto volby jsou naprosto klíčové pro to, zda budou pokračovat či nikoliv. A já si myslím, že demise vlády je velice brzo na stole, protože to, co tato vláda dělá, tak to je úplně za hranou čehokoliv myslitelného. Já jsem si říkal, že jak mluvil pan Stanjura v minulém volebním období, kdy byla ODS součástí opozice, tak já jsem ho vnímal jako pragmatického politika. Ale to, co se děje nyní v ODS a co dělá premiér Fiala, to je otočka o 180 stupňů. A já jsem si říkal, že teda, když mají na všechno recept, protože vždycky měli na všechno recept a všechno by dělali lepší, no tak teďka to dělají lepší teda skutečně, ale v zájmu koho? Občanů této republiky rozhodně ne. Takže někdo jim dal nějaký noty a oni samozřejmě zabořeni do tu amerického pozadí, tu německého pozadí, v podstatě likvidují průmysl v České republice, likvidují úspory občanů České republiky skrz vysokou inflaci, skrz vysoké ceny energií a ten, kdo má nějakým způsobem nastaveny splátky, například hypotéky na novostavby a podobně, tak už skutečně není schopen ufinancovat ty energie a buď to teda všechno odpojí od energií a bude schopen financovat alespoň tu hypotéku a nebo půjde pod most. Jo? A naopak to bude indukovat ještě obrovskou nezaměstnanost s tím, že už první podniky zavírají díky energiím. Teď si uhodil hřebíček na hlavičku. Ono totiž tady zastropovali, on to byl podvod celý zastropování, protože oni zastropovali na 6 korun, mimochodem je to třikrát vyšší než na Slovensku, ale ono se to jinak počítá, takže ti lidi za tu kilowatt hodinu nakonec nezaplatí 6 korun, ale třeba 10-11 korun, jo?
No, tam se k tomu připočítává takzvaný rezervace nebo rezervace příkonu, to znamená, když má někdo jistič 25 ampér, tak podle toho, kolik odebere kilowatt hodin a jaký má tarif, tak může platit od 250 do 450 korun jenom za ten jistič stálou platbu, jo? To je, dejme tomu, za 25 ampérový jistič. Ale ještě se tam načítá, jak si ty zelené zdroje, ty emisní povolenky, a ještě se tam do toho načítá potom distribuční příplatek. To znamená, v roce 2022 se tady liberalizoval trh s energií po našem vstupu do Evropské unie, tuším, že to bylo za Topolánkovy vlády ODS, tak tehdy se rozdělila energetika na tři části. ČES výroba, ČES distribuce a ČES prodej. To je ten koncovým. No a mezi tím se to ještě začalo obchodovat na burze, protože prý to je jako výhodné pro občany v České republice, takže spousta energetických firm, které potom vznikly, obchodovaly za takzvané spotové ceny, tedy když byl energie přebytek. Například se točily větrníky na Baltu a vyráběly prostě nesmyslně mnoho energie, která nebyla kde spotřebovat, hrozily blackouty, hrozilo, že schoří transformátory, tak díky tomu, že my máme poměrně robustní energetickou soustavu a máme například přečerpávací elektrárnu Dlouhé Stráně, tak díky tomu se podařilo udělat to, že vlastně ta elektrárna je schopná tu energii také spotřebovávat. Takže ty přetoky té společné energetické soustavy, kterou máme se zbytkem Evropy, tak díky tomu k tomu nedošlo, ale skutečně tomu bylo velice blízko a stačilo třeba 10-15 vteřin a už by to bylo všechno úplně jinak. No a co se týká toho, jak oni to udělali, to zastropování, tak to je úplně kulišárna, protože oni místo, aby obešli Lipskou burzu a ty překupníky, aby se to prodávalo přímo z našich elektráren, přímo našim distributorům a koncovým prodejcům, tak oni to udělali úplně jinak. A oni prodávají, prostě oni zastropovali tu drahou energii, na které už překupníci vydělali, a doplácí to ten překupníkům. No to nevymyslíš, Vladimíre. To nikdo nepochopí. Oni v podstatě to nechají obchodovat na burze a pak ten rozdíl tomu překupníkovi doplatí. Já tomu říkám, že to je vláda debilů. Omlouvám se, to vláda debilů. Radku, já se domnívám, že oni to nejsou takový, takhle debilové to jsou, ale ne v tom smyslu, že by nevěděli, jaká bije, ale oni to dělají na příkazy. Tohle to je příkaz přeci, protože já jsem se dozvěděl už před časem, že střední a východní Evropa je určená v podstatě k likvidaci průmyslu, zemědělství a vůbec energetiky a všeho. Že to je takové naplánované a oni jenom dělají to, co nám napřikazujou. Ale ono, zase lidi si kolikrát říkají, no tak já teda to budu šetřit, budu topit na těch 15 stupňů, jak říká ta pekary. Jenomže oni si totiž neuvědomí jednu věc, když se tady už nakousl. Budou krachovat pro nedostatek peněz na úhradu energií, a to i po tom zastropování, kterým v podstatě není, tak budou krachovat firmy, budou zavírat firmy a už se to děje. Zatím tím zavírají ty menší firmy a já jsem nedávno četl, že zavírá nějaká sklárna, která měla nárůst asi o 240% na energie, no takže to zkrátka zavřou a pro lidi propustějí. A to si lidi neuvědomujou, že tady bude velký nárůst nezaměstnanosti. A jak víme, tak nezaměstnaní berou jenom žebračenky. Jo. Co s tím? Je to šílená věc, ale dá se to pořád ještě zachránit. Dá se to pořád ještě zachránit tím, že začneme skutečně prodávat naší elektřinu napřímo, odstoupíme od emisních povolenek, protože to je v podstatě jenom příjem Evropské unie. Já tomu říkám výpalný. Máš komín, je to jak v té pohádce Tajemství starý Bambitky. Daň z komínu, daň z hlíny, daň z čehokoliv. Jo. A oni chtějí zdanit úplně všechno. Evropská unie si z toho udělá příjem, pak se to začne ještě obchodovat na burze, vydělávají na tom americký a holandský důchodci,
v podstatě, jako proč my bychom měli subvencovat jako celou západní Evropu, jako naši občani, proč by to měli subvencovat? Já tomu nerozumím. Takže je potřeba jaksi s primárním výrobcem plynu uzavřít bilaterální smlouvu, to znamená dvoustranou smlouvu na přímý odběr plynu, a co se týká energie, neprodávat nic na burze. Pořád 70% podíl, jako mně připadá, že to je snad minorita v podání Petra Fialy, protože 70%, aspoň podle toho, jak já jsem se to učil v matematice, a to nejsem teda profesor na vysoké škole jako pan premiér, tak 70% je majoritní vlastník. Jako a majoritní vlastník může dělat věci, může svalat valnou hromadu a tak dále. A navíc, pokud tady máme nouzový stav, který tady a stav legislativní nouze a všeho možného, co tady ta vláda pořád udržuje, aby si mohla kupovat zbraně bez výběrových řízení, no tak jako, tak může vyhlásit nouzový stav v energetice a může vláda dělat věci i v tom ČEZu. A jestli se to akcionářům nelíbí, OK, ať to udělá jako ve Francii. Ve Francii v podstatě zavrhl francouzský prezident Macron. Za 3 měsíce byla deprivatizovaná energetická soustava a mají tam kilowatt hodinu za korunu 10. Jenže Francouzi, ty mají velice dobrou tradici se stávkama a tam by se děly věci. Takže myslím si, že prezident Macron to poměrně správně vyhodnotil. A udělali to tak, že těm minoritním vlastníkům dali 150% nominální hodnoty jejich akcí a to neuspěje ten minoritní vlastník u žádného soudu. U žádného soudu neuspěje. Dostane 150% nominální hodnoty a tím to končí. A jestli, takže to je v podstatě jednoduchý, rychlý řešení, jenže Fialova vláda toho není schopna. Zrovna tak není schopna domluvit na bilaterální úrovni s dodavatelem přímou smlouvu. Mimochodem, Česká republika je jedna jediná z celé Evropské unie, která nemá bilaterální smlouvu pro odběr plynu. S nikým. Nemá. S nikým. Ano, ano. Oni tady kupujeme pouze přes překupnické firmy, které nám na to přirážejí neskutečné věci. A jestli okolní státy kupují za 6 korun kubík, za 6 korun kubík, a my ho kupujeme za 42 kubík, což nakoupil pan ministr průmyslu a obchodu, aby doplnil zásobníky za tuto cenu, tak samozřejmě s nějakou obchodní přirážkou ty distributoři v České republice to budou prodávat dál. Já bych tady rád ještě osvětlil jednu věc, což mnoho lidí neví. Energie, včetně plynu, vám chodí v kilowatt hodinách. V kilowatt hodinách. A teďka si představte, že je na to naprosto vyčúraný vzorec, který tady vznikl samozřejmě s příchodem Evropské unie. A to ten, že jeden kubík plynu, který stojí 6 korun nákupně pro toho distributora plynu, když je uzavřena ta bilaterální smlouva, tak je 10,5 kW. Jenže na vyúčtování máte kilowatt hodiny, to znamená, že 10 kilowatt hodin by muselo stát nějakých 60 halířů. Ta 1 kilowatt hodina. Ano, ano, ano. Což jenže ona stojí 10 korun, nebo 8 korun, nebo 4,50 to zastropovali. To znamená, když si to spočítáte, tak je to v podstatě 8x vyšší cena, než za kolik to ten distributor nakoupí. To je lichva. To je lichva. To je lichva, státem posvěcená lichva. A tato vláda je největší lichvář v galaxii. Všude mají ty energie lacinější. Včetně bohatého Německa, včetně bohatého Rakouska. Ale i tak premiér Rakouska, německý premiér a další premiéři byli jednat, bilaterálně si byli vyjednat ceny plynu a dodávky plynu. Jenom Česká republika toho není schopná, protože u Vesla je pětikolka, která plní zadání někoho úplně jiného. Ono taky francouzský ekonom Piketty tvrdí, že Česká republika na tom z celé Evropské unie v této krize bude naprosto nejhůř a dokonce odhaduje, jak jsem se dočetl, odhaduje propad české ekonomiky o 60, spíše však 80%. No to je něco příšerného. To opravdu bude ohromný nárůst nezaměstnanosti, ale zeptám se tě jinak, Radku.
ODSka, když byla u vlády, když měla premiéra, tak ani jednou, a byli tam už tři premiéři z ODS, teď je čtvrtý, nevydržela celé volební období. Začal to tehdy Klaus sarajevským atentátem, vláda ODS se poroučila. Nastoupil Topolánek, ten se dostal k moci jenom díky tomu, že uplatil dva sociální demokraty, přičemž jednoho vydíral s informacema, který získal Dalík, a taky nevydržela. A bylo to v době našeho předsednictví v Evropské unii v roce 2009. A třetí odesácký premiér Nečas, ten padl, ta jeho vláda, poté nikoliv proto, že tam měl svoji asistentku nebo ředitelku svého kanceláře, jeho milenku, která dřela jako kůň, to byl jenom zástupný problém, ale proto, že byl u Putina a zjistil, že nabídka na dostavbu Dukovan a offsetové programy jsou pro Českou republiku nejvýhodnější, a dokonce byl tak neprozřetelný, že to prohlásil veřejně, no a šel. Myslíš si, že teď, když tady máme po čtvrté odesáckého premiéra, že by tuto mandát taky nemusel dokončit a padnul už po roce? No, já jsem to říkal, myslím si, do Českého rozhlasu, když jsem měl rozhovor s panem redaktorem ohledně předsednictví EU, tak jsem říkal, že pády vlády ODS skutečně umí během předsednictví a že si myslím, že u této tradice by měly zůstat. Takže takhle bych to asi shrnul, ale je pravda, že ta indukovaná nezaměstnanost, která tady bude na základě energií a i na základě toho, že tady ta vláda v podstatě prohlasovala odebrání dotací těm středním a větším podnikům, kteří jako střední podnik už je třeba firma nebo zemědělské družstvo nebo zemědělská akciovka, která má třeba 50 až 70 zaměstnanců. Já v tom nevidím jako problém, že to je velká firma, ale oni jim škrtli zálohy v podstatě o 1000 korun na hektar, možná i o víc. A v podstatě to naindukuje obrovský problém v tom, že oni nebudou schopni konkurenceschopně vyrábět potraviny pro Českou republiku. A ten zpracovatelský průmysl, například Madeta v jižních Čechách, tak ona má celkem 5 provozoven. Myslím si, že dokonce 2 jsou i na Vysočině. Jedna je, myslím, dokonce v Pelhřimově, což málo kdo ví, a zaměstnává celkem 1500 lidí. A na těch 1500 lidí v podstatě podle pana generálního ředitele Madety je velký problém, protože 100 milionů, oni tam měli nějakou rezervu na investice, asi 350 milionů, a v prosinci budou mít minus 100 milionů za energie. Minus 100 milionů, to znamená od ledna zavřou. Představ si, že na tu Madetu je navázaných 170 dodavatelů výrobců mléka. No jo, ale tak teďka najednou co s mlékem od 170 dodavatelů na jihu Čech, kteří tam dodávají mléko, no tak bude to indukovat samozřejmě další vybíjení krav, když to tak řeknu, no a jako tím se dostaneme do velkého problému, protože prostě znova obnovit chov je velmi složité a je to prostě zase na rok, na dva, na tři, a tímto způsobem oni zdecimují všechno, včetně zemědělství, to znamená některé potraviny na trhu potravin vůbec nebudou, a to je úplně jedno, že to jsou nadnárodní řetězce, a ono už se to děje třeba v Praze, v některých velkých, třeba v Globusu a podobně, tam už nyní jsou některé regály prázdné, protože tam nemají co dát, jaký typ zboží, protože některé typy zboží skutečně mizí z toho trhu, ale bude daleko ještě hůř. A to, co jsme viděli v regálech v Americe, že tam nemají například mléko pro děti, nebo že tam nemají plenky, nebo prostě hygienické potřeby. Ano, to se toaletní papír samozřejmě sem. Radku, jedna zásadní otázka. Já osobně jsem přesvědčen, že tato, jak si správně řekl, pěti demoliční vláda sama od sebe demisi nepodá. Oni tam sice se v kuloárech rovou jako psi o kost hozenou do kostela,
nicméně navenek drží pospolu, protože se jim jedná o to, aby za prvé poslouchali své páničky, ničili český národ podle rozkazu a byli u koryt, a to znamená u moci. Jedině, já se osobně domnívám a ptám se, jak to vidíš ty, jedině, co bych viděl, je právě to, že by jejich členové STAN, ODS a všech postupů z ostatních stran pětikoalice byli vymeteni těma volbama z těch svých teplých placených míst na obcích a městech, čímž by samozřejmě dostali hrozný vztek, protože co si budeme povídat, ono živit se v dnešní době sám je mnohem obtížnější, než být přicucnutý na ten cecík státního rozpočtu. A ti by mohli začít ze spoda strašlivě nadávat na ty své vedoucí představitele, protože by tvrdili, že díky jejich blbé politice oni přišli pro svůj kšeft a jak známo o peníze jde vždycky v první řadě. Tak nebyl... No, já si myslím, Vladimír, že jsi to trefil úplně přesně hřebíček na hlavičku. Já si myslím, že signály, jak říká Petr Fiala, už tu jsou. A je to například hejtman Kuba. Protože hejtman Kuba jako jeden z prvních pochopil, že v případě, že v rozpočtu nebudou peníze, tak kraje nedostanou peníze. A nedostanou ani obecní jako rozpočty nedostanou žádné peníze. Takže v případě, že tady bude krize, všeobecná krize, tak samozřejmě jemu jako hejtmanovi, který nebude mít plný rozpočet, tak nebude moc realizovat ty věci, které měl naplánovány. A takhle to bude samozřejmě všechno jasné. A na těch obcích a na těch městech budou potřebovat peníze také na realizaci těch jednotlivých programů, které tam mají pro občany těch jednotlivých obcí a měst. Takže já si myslím, že to je velmi, velmi dobře a dovoluji si tvrdit, že v případě, že ti lidé, kteří tam byli zvoleni za ODS, za TOP 09, KDU, ČSL a STAN, tak ty skutečně budou nadávat hodně. No a ono najít jim teplé místečko někde na ministerstvu, no tak to už jsme viděli po volbách v loňském roce, jak Česká pirátská strana obsadila svými bývalými poslanci různé náměstkovské posty, eventuálně ministerstvo zahraničních věcí, což si myslím teda, že kdo jaksi vnímá nějakou, jak bych to řekl, zahraniční politiku a kdo by měl dělat, tak tam si myslím, že jsme teda klesli opravdu na prosté dno. Ale nechci kritizovat jen tak planě, ale já si myslím, že ti lidé, kteří jak si musí jednat s naším ministrem zahraničních věcí, tak mají to velmi složité. No tak ono, nejenom ministr zahraničních věcí, ono se do toho zahraničního politiky pletou i lidi, kteří tomu naprosto nerozumějí. Například primátor Hřib v Praze, což je naprosto nepřípustné. A je to první, a já doufám, že i poslední primátor, který tohleto dělá, připravil Prahu o strašlivý miliony. A za druhé to byla paní Adamová Pekarová, nebo Pekarová Adamová, nebo jak se ten zjev jmenuje. A to nemyslím zjev jako opticky, ale myslím to, jako že to je zjevení z jiné planety, jo? To je z nějaký reptilián. A bylo to vidět v Německu, kdy odmítla, tam totiž v Bundestagem je jako předseda zahraničního výboru zvolen Petr Bystroň, původem z Čech. Taky jsem s ním dělal jednou rozhovor. Tak tam s ním měla jednat paní Pekarová, ale protože je z ADF, AFD, tak to odmítla. Načež to vzbudilo velký údiv v Německu. Takže to jsou takovýto lidé. Co říkáš na to, na ty naše představitele? Pokud bych to měl definovat jedním, dvěma slovy, tak bych řekl arrogantní odtržení od reality. Ta arogance z nich opravdu šplíchá a dá se říct, že kdokoliv má jiný názor než oni, tak už je hned zralý na nálepku pro ruský, pro čínský. Prostě cokoliv, co je v rozporu s tím, co hlásají oni,
Pokud by tedy někdo nechtěl skočit z 12. patra, tak už je hned pro ruský. Jo, a po hlavě, teda střemhlav. Ano, ano, ano. Takže tak, Radku, tak to seš... vidím a bohužel tak to je, no. Seš členem toho bezpečnostního výboru, byl asi předsedou. A věc, kterou teďka nejdřív COVID a teďka problémy na Ukrajině, té válečné problémy, což je teda veliké neštěstí, podle mě, já jsem proti jakékoliv válce, dával bych vždycky přednost jednání, tak se naprosto zapomnělo na to, co se děje v Evropě jako v celku a co na v západním tisku se normálně probírá. Tady u nás se neprobírá nic jiného než nejdřív COVID a teďka Ukrajina. Nic jiného se neprobírá. Ale, a to je fakt, že probíhá do Evropy stejná invaze nelegálních migrantů, jaká byla v roce 2015. A i v našem mainstreamu se tu a tam objeví zprávy, že sem pronikají tito migranti z Afghánistánu, ze Sýrie, uvedeno bylo, a z dalších těch převážně arabských zemí ve mnohem větší míře, než tomu bylo předtím. Probíralo se něco takového vůbec v tom výboru bezpečnostním, anebo se to přechází nadřazeným mlčením? No, já začnu v podstatě od konce. Ten konec je takový, že pan ministr Vít Rakušan se chválil, jakým způsobem jsme zvládli migrační vlnu z Ukrajiny. To samozřejmě bylo okolo 440 tisíc lidí, kteří sem přišli, z toho zhruba 60 tisíc dětí chodí tedy do českých škol. Ovšem, co se týká té migrační vlny, která tady je z toho arabského světa, tedy Turecko před volbami v Turecku zvedlo jaksi stavidla hráze, oznámilo Evropské unii, že už ty uprchlíky na svém území nechce, protože tam je obrovská hyperinflace, Turecko je na tom špatně ekonomicky. No a taky v podstatě směruje do Evropské unie. A bohužel, což jsme se tady dozvěděli až na dotazy, tak máme tam ještě bývalého policistu, který byl na migrační policii v České republice, takže ten má informace, si myslím, i dostupné nyní a hlavně ví, jak to má fungovat a ví, jak to nefunguje v současné době. Takže je schopen pokládat dotazy naprosto přesně, tak aby na ně dostal odpověď, a v případě, že jí nedostane uspokojivou, tak tu otázku jaksi zopakuje. A dá se říct, že ta migrační vlna, která je z toho arabského světa, tak už nyní v srpnu překonala tu migrační vlnu, která byla za celý rok 2015. A je to skutečně obrovská migrační vlna. A ministr Rakušan byl nucen přiznat, že Česká republika a Rakousko byly tranzitními zeměmi. Ano, ano, ano. Ale Rakousko už se stává cílovou zemí. To znamená, ti migranti už zůstávají v Rakousku. A já se jenom děsím toho, že tedy se stane Česká republika místo tranzitní zemí tak cílovou zemí, cílovou destinací. První pohled na to je, že naše orgány tedy nechají po nějakém zaevidování, biometrice, otisků prstů a tak dále, tak nechají pokračovat dále směr Německo. To je sice první věc, jenže Německo nám je v mnoha případech vrací, protože s Německem máme podepsánou readmisní dohodu, to znamená, že se vrací ten uprchlík do první bezpečné země. Což Česká republika není první bezpečná země od té doby, co tedy odešli z toho Turecka. A za druhé, my máme readmisní dohodu se Slovenskem, Slovensko zase s Maďarskem a s dalšími státy a tak dále, takhle by to mělo pokračovat dál. Nicméně Slovensko readmisní dohody nedodržuje, takže ti uprchlíci jsou vlastně v takovém váku u nás, dostanou tedy příkaz potom na vycestování na 30 dní,
No a oni se po té republice pohybují sem a tam a v podstatě je to jako v tom filmu s Tomem Hanksem Terminál. To znamená, oni se pohybují po území České republiky a měli by někam vycestovat, ale nikde ji nechtějí. Jo? Takže tím, že nefunguje readmise na Slovensko, tedy navracení uprchlíků, tak je to poměrně velký problém. No a jak jsme se bavili na tom výboru pro bezpečnost o té migraci, tak já nevím, za kterou je to samozřejmě poslanec pětikoalice, pan Exner, tak ten tam prohlásil, že bychom se měli snažit je integrovat. Jo. Tak já už teda nevím, kolik v tomto roce bychom měli jaksi integrovat lidí, jestli teda 440 tisíc je mu málo. K tomu by přidal ještě dalších 600 tisíc jako uprchlíků, aby integroval teda tu obrovskou vlnu, která se sem řítí z toho Turecka. Tak mě už to skutečně nebere hlava a nevím, jako kde by ty lidi bydleli, protože tady skutečně pro občany České republiky není bydlení, pro mladé rodiny s dětma není bydlení. A my tady pořád budeme vytvářet ubytování pro někoho, kdo sem přijde z třetího světa. Já se obávám, že skutečně celému světu Česká republika nepomůže vzhledem k počtu obyvatel a HDP, tak my jsme skutečně schopni pomáhat, ale samozřejmě jak to přísloví staré říká, vyskakuj si pouze do výše svého platu. A já bych to samozřejmě aplikoval i na ten stát. My si skutečně můžeme vyskakovat pouze do té výše, co nám dovolí rozpočet. A jak vidíme, tak tato vláda je schopná v rámci toho, co tady jak si páchá, tak je schopná zadlužit dalších 10 generací jenom tím, že bude platit překupníkům z dividend ČEZu. A bude si brát další a další úvěry prostě od Mezinárodní bank. To jsou šílenci jako. To jsou šílenci, kteří nemají základní ekonomické vzdělání. A nebo pokud ho mají, tak ho úmyslně nedodržou a pak už je to jiný příběh. Pak už je to příběh vlastizrady a příběh rozkrádání a tak dále a tak dále. Takže je potřeba si skutečně jako uvědomit, co máme v současné době za vládu. Radku, já se ti zeptám jako člověka znalého zákonu. Já jsem se domníval, možná jsem bláhový, že máme odsouhlasený zákon o zvyšování důchodů o inflaci, pokud přesáhne nějaké procento. V současné době máme inflaci přiznanou 17%, ale platy důchodcům od nového roku, a tu máme teď, to znamená, že od léta do konce roku ti důchodci, my všichni, co já jsem taky v důchodu, tak my nedostaneme vůbec nic na pokrytí té inflace. A od nového roku dostaneme přidáno zhruba 7%. No jo, ale inflace je 17. To znamená, a teďka mě opravdu, jestli se pletu, že tahle vláda všechny důchodce okrádá o 10% svýho důchodu. Není to tak? No, to máš naprostou pravdu a tam je samozřejmě ten automat, který v podstatě po překročení nějakého procenta inflace by se měla zahájit valorizace, tedy přidání. My jsme vždycky hlasovali pro to, aby to bylo částkou. Pětikoalice opět stanovila, že se bude platit procentem. To znamená, ti, kteří mají vysoké důchody, tak se jim přidá víc. Ti, kteří mají nízké důchody, tak se jim přidá míň. Je to samozřejmě obrovská nespravedlnost a dá se říct, že ty důchody, když jde někdo do důchodu, tak ta zásluhová složka tam je vždycky v té základní výši toho důchodu zakalkulována. Ale SPD vždycky tvrdilo, že jestli průměrně se přidá 600 korun, tak někomu se přidá 150 a někomu se přidá v podstatě tisícovka. Jo? A to je právě to, co jsme chtěli vždycky změnit. Mm-hmm. Je tam nyní nastaven tedy automat, který donutí nebo by měl nutit vládu vždycky zvalorizovat. Oni teda vždycky říkají, no podívejte, my jsme vám přidali. No ale to není jejich zásluha. Tam je v podstatě ten automat, který oni musí ze skřípěním zubů naplnit. Ale je to pořád málo.
Dá se říct, že za minulého volebního období se vždycky přidávalo, my jsme podali i pozměňovací návrhy, aby se to zvýšilo třeba o 300-400, ta základní část, takže pak se to třeba pohybovalo okolo 1000, ta valorizace. Ale bylo to tehdy, to bylo skutečně tou částkou, kdežto nyní se to opět vrátilo na ty procenta a pro mě to je nepřijatelné. Další taková věc, která mě jakoby zaráží, co se týče toho, té ekonomiky, a to je ta inflace. Já mám takový dojem, protože do té inflace se započítají, to znamená zdražuje se, za prvé se snižují důchody, za druhé se snižují třeba platby samoživitelkám nebo i sociální dávky a tak dále, ale oni se snižují rapidně i úspory. Radku, jak souvisí s tou probíhající válkou na Ukrajině, na kterou se ta vláda furt obrací nebo vymlouvá, jak souvisí nárůst například mléčných výrobků s válkou na Ukrajině? Když teď si říkal před chvíli, že tady budeme muset snad vylejvat mlíko, jako jsem to četl jako kluk, že se vylejvalo mléko ve Spojených státech a pálili se pomeranče a tam byly vedle toho děti, které 2 dny nemohly jíst, neměli na to. No, problémem zůstává pořád to samé, to znamená ten první vstup, což jsou paliva. To znamená, zdražením pohonných hmot, traktory a veškeré zemědělské stroje fungují na naftu a ta nafta zůstává trvale vysoko nad 40 korunama. A pokud se to meziročně srovná, tak samozřejmě pro ty zemědělce to je obrovská nákladová položka. A i s tím, že jim sebrali tedy pětikoalice, jim sebrali zemědělcům v rámci zemědělské politiky určené z EU, tak jim sebrali i 1000 korun minimálně na hektar, na ty osevní plány a na všechno. A to už je skutečně znát. A dá se říct, že to jsou skutečně likvidační faktory, které nám zdražují potraviny v České republice, ale mohou je v konečném důsledku totálně zlikvidovat. Protože já se bavím s prokuristou jedné zemědělské společnosti, která obdělává v podstatě, nevím kolik hektarů, to bych kecal, ale zaměstnává 70 lidí. A dá se říct, že mají živočišnou i rostlinnou výrobu, mají bioplínku, což je jejich mimochodem jediný štěstí, protože v případě, že by neměli bioplínku a platili by elektřinu, tak to můžou rovnou zavřít. To znamená, zemědělské akciové společnosti, které mají bioplynku, tak zatím přežívají z toho důvodu, že ty energetické vstupy se jich až tak netýká, protože otop si udělají odpadním teplem z bioplynky, které vzniká provozem toho generátoru, a tedy horkovod plus to, co jsou schopni poslat třeba do školy, na obecní úřad, do obecních budov a do svých budov. No a tu elektřinu tedy vyrobí a mohou si ji zároveň také spotřebovat. Takže to je ufinancovatelné. Ale ty vstupy, co se týká pohonných hmot, pokud nebude plyn, tak nebudou samozřejmě ani dusíkatá hnojiva. To si tady musíme naprosto jednoznačně říct, protože ty se vyrábí. Jaksi podružný produkt tady ze zemního plynu. No a v případě, že se nebude hnojit a nebudeme mít čím obdělat ta pole, nebo ta cena těch paliv bude tak vysoká, tak samozřejmě ty zemědělské, ty prvotní potraviny, které zemědělci teda produkují, ať už je to mléko, nebo brambory a další plodiny, obilniny, kukuřice a tak dále, no tak samozřejmě to zdražuje tu výrobu těch potravin. A v případě, že to překročí únosnou mez, tak jak už jsme to viděli u prasečí chovu, no tak samozřejmě prasata, pokud na tom zemědělec doplácí 4 nebo 6 korun na kilogramu, to znamená na praseti, doplácí 4x 120 kilo, to je 500 korun na praseti vlastně doplácí ze svého, aby ho vůbec prodal. No tak to je postavené na hlavu a ten zemědělec to prase prostě dělat nebude. A takhle to může dopadnout ze vším. Zeptám se tě ještě jinak. Já vím o tom, že Evropská unie, Evropská komise platí českým zemědělcům anebo majitelům zemědělské půdy asi 3000 korun ročně za hektar,
pokud na tom nic nepěstují a jenom dvakrát do roka tam posekají ten plevel. Je to prý proto, že aby nebyla nadúroda. Platí to? Je to tak. Ono z té Evropské komise chodí daleko víc vráceností, včetně toho, že by se měli omezit hnojiva a že by se tady měli omezit i herbicidy, pesticidy a tak dále. Nicméně Česká republika je poměrně skromně používá tyto věci, protože jsou drahé. A v případě, že bychom snížili ta hnojiva, což živiny je potřeba do půdy dodat, to si myslím, že ví úplně i malé dítě. No a v případě, že ta hnojiva budou třeba 3x, 5x, 6x, 10x dražší, tak si asi dovedete představit, jaká bude úroda potom v následujícím roce, protože jednak tedy drahé pohonné hmoty, jednak nebudou hnojiva nebo budou za neskutečné ceny. V případě, že nemáte živočišnou výrobu, protože se vymlátí chovy, tak nemáte ani tu mlchlevskou mrvu a dostáváte se v podstatě do kolapsu toho celého systému. A skutečně se může stát, že tady v republice, a to si málo kdo uvědomuje, nebudeme mít základní potraviny, mléko, máslo, pečivo a tak dále. Jo. Nebo ty věci, které se z toho vyrábí, ať to jsou sýry, tady jsou všichni zvyklí, že tady mají 20-30 druhů sýrů, no a tak on bude třeba jenom jeden. Jo. A nebo bude jenom nějaký, jak to bylo za války, bylo rostlinné máslo, taková ta rama nebo něco takového. Margarin. Margarino. A soused tomu říkal kunerol. Jo? Říkal, že se to hodí akorát na mazání šroubů, když se šroubuje něco dohromady. No ten kunerol, to byl totiž název jednoho toho margarínu. No, asi to pamatuju. Který asi nebyl úplně dobrý. Ne, já si to pamatuju, protože za války to museli kupovat moji rodiče, moje babička především. A děda to používal jako výborné mazadlo. A právě já jsem se narodil po válce chvíli, ale zůstalo mu to tam doma právě, mazal si s tím kolo, ty převody všelijaké, ty řetězy, a bylo to takové s červeným nápisem Kunerol, si to pamatuju, ano. Pojďme na závěr té první hodinky povídání, Radku, ještě k jedné věci, která se týká přímo tvé odbornosti ve sněmovně, a to je tomu bezpečnostnímu výboru. Jak vnímáš vyhrocenou situaci na Ukrajině s tím, že prezident Putin prohlásil, že je donucen dělat, on říkal, částečnou mobilizaci. Nezmění se tam něco na vyhlášení nikoliv denacifikace a očištění území, ale vyhlášení války, což by znamenalo, že všichni podporovatelé Ukrajiny by byli zároveň součástí toho vyhlášení té války? Já se samozřejmě obávám tohoto scénáře, nicméně to, co se tam snažila Ruská federace celou dobu dělat, tak to bylo v podstatě ta Donbaská, Charkovská, Donbas a ještě ta další část Luhanská, kde tedy se snažili nějakým způsobem v podstatě, protože v případě, že by to byla klasika, tak by tam přijeli kobercový nálety a tak dále a bylo by to vyřešeno si myslím za týden, za 14 dní z pohledu Ruské federace. Jo. Ale tím jak v podstatě se tam bojovalo téměř muž proti muži, takže Z toho mi vyplývá, že se tam snažili nějakým způsobem v té Doněcké a Luhanské oblasti chránit to místní ruskojazyčné obyvatelstvo. To, že na Ukrajině probíhala genocida od roku 2014, tak nad tím samozřejmě jaksi blahoskloně a nedodržování minských dohod, tak k tomu krásně Evropská unie mlčela a říkala si, čím hůř, tím líp. Mrtvej Rus, dobrej Rus, tak je to fajn. A samozřejmě všechno, co se děje, tak má vždycky nějakou minulost. Já si nemyslím, že nějaká válka je dobrá. Jako my jsme skutečně proto, aby se začalo mírově jednat, aby se začaly dodržovat minské dohody, ale já si myslím, že Západ překročil Rubikon. Překročil Rubikon toho, co je schopná protistrana ještě snést. A
A nejsem proruský, nejsem proamerický, já jenom konstatuju, nebo proevropský, já jenom konstatuju, že to, co se tam děje, je mimo jakékoliv dohody, které byly uzavřeny předtím. A obávám se, že tím, že tam už naprosto bezprecedentně prostě napřed za 40 miliard dolarů, teďka za 600 miliard dolarů se tam budou dodávat zbraně, tak já se jenom obávám, že dochází místo k deeskalaci toho konfliktu, tak dochází k eskalaci toho konfliktu. Ale ta akcelerace je obrovská. A v případě, že bude nějaké referendum, buď v Doněcké nebo v Luhanské republice, a ty obyvatelé se vysloví pro to, podobně jak to bylo na Krymu, tak že chtějí být připojeni teda k Ruské federaci a to referendum tam proběhne, tak pak už se to dá považovat za napadení Ruské federace. A já se jenom obávám toho scénáře, protože my jsme vtaženi naší vládou do toho konfliktu se vším všudy, co k tomu patří. Ano. A já skutečně nechci být součástí nějaké války, ať už je to proti komukoliv, ani proti východu, ani proti západu, já v podstatě nechci být součástí žádné války. Proto pořád vyzýváme, ať se vrátí všechny strany k jednacímu stolu. Ale bohužel s tou mobilizací to nevypadá dobře a je jednoznačné, že podle mezinárodního práva to může dopadnout velice špatně, protože v případě, že někde je nacismus a tehdy Rusko vyhlásilo, že tedy bojuje proti nacismu, což bylo dáno postupinskými dohodami, tak proto se to jmenovalo speciální vojenská operace. Tak ono to je i v chartě OSN, že stát, který zjistí na nějakém území nárůst fašismu a nacismu, má právo beztrestně zasáhnout. To je charta OSN, která už je hodně stará, poválečná. A Rusko se taky na to odvolávalo, proto říkalo, že se jedná o denacifikaci. No a že to tam nacifikace, že tam na té Ukrajině je, to vidíme ze stovek fotografií a stovek videí, že jo? Já samozřejmě nemám přesné informace z Ukrajiny. Měl jsem kdysi dávno, v roce 2014 a 15, měl poměrně přesné informace, protože Ukrajinec, který bydlel v Doněcké lidové republice a bydlel zároveň i ve Ždírci nad Doubravou, tak samozřejmě mi říkal, že co u nás vysílají za kraviny v televizi, že je to úplně naopak. A tehdy od něj jsem měl poměrně přesné informace, ale to už je skutečně několik let. A to, že se tam nedodržovaly minské dohody, to je víceméně jednoznačně potvrzeno. A i on mi to potvrzoval, že tam v podstatě střílej mu rodinu a že si ji musel odvíst sem. Jo, a to byly samozřejmě jednotky, to byla občanská válka. To byla skutečně občanská válka. A Evropská unie tomu přihlížela a teď bych řekl, že jenom akceleruje ten konflikt tím, jak se tam dodávají zbraně. A já si pořád říkám, jako komu ku prospěchu, jo? Komu ku prospěchu? No tak kdo na tom vydělá? No tak já úplně si nemyslím, že Rusko na tom vydělá, protože jsou na něj uvalené sankce. Ale ten, kdo tam dodává, aniž by dostal zaplaceno zbraně za 600 miliard dolarů nebo za 40 miliard dolarů k tomu ještě, anebo za další peníze, my jsme tam dodali za 4,5 miliardy, no tak ta Ukrajina to z něčeho bude muset zaplatit někdy. Pochybuju, že to bude takový dar západu Ukrajině, ty zbraně, protože ty zbraně nad bojiště vydrží chvíli a je po nich. A myslím, že to bude sloužit k obrovskému výprodeji ukrajinského bohatství, půdy, všeho. Ano, ano. Ale se k tomu vrátíme po přestávce. Teďka máme 6 hodin, takže my si dáme 4 hodinku přestávku. Já tady pustím odpovídající muziku a zůstaň připojen, prosím, a ve 7 se opět uslyšíme a vy, vážení přátelé, můžete psát SMSky s dotazy na Radka Kotena a ve 7 i volat na 731 720 756 do studia Beta. Takže ve 7 se budu těšit opět naslyšenou, ano? Naslyšenou. Je po přestávce a já volám Radka Kotena. Slyšíme se, Radku? Slyšíme. Tak ještě jednou dobré odpoledne. Ano, dobré
pozdní odpoledne. Tak, vážení přátelé, já jenom upozorňuji, že dnes musíme končit těsně před 7, protože od 19 hodin vysílá Studio Berlín, takže pokud byste volali nebo psali před 7, tak se na vás nedostane. Tak toho využijte a můžete teď volat a psát SMSky. Já se zeptám, Hradku, protože tady nic není zatím, tak se zeptám jinak. Paní Pekarová, já ji říkám Pekary, podle toho jihoafrického zvířátka, který je prej velmi dobrý na rožní, tak ta tvrdí, že bychom měli mít doma maximálně 18 stupňů. Tak se ptám, nakolik je vytápěná sněmovna, když tam teďka sedíte? No tak já teploměr nepoužívám, ale je pravda, že ve sněmovně buď to nefunguje klimatizace, když je teplo, a nebo ono to je poměrně složitý tam být v 35 stupních saku. Jo. No a teďka už je opačný problém, teďka zase dámy, které nosili šaty, tak už nosí svetry a tak dále, už je to zavedený i u nás. Já jsem jenom zvědav, jak to vidíš ty, že oni vyhlásili, že budou kontrolovat a dokonce už padly 200 tisícové pokuty, pokud by lidé v bytech nedodržovali to nařízení na 18 stupňů maximálně tepla. Tak jak máš představu, jak to můžou kontrolovat? Jestli se nepletu, Radku, tak pořád tady ještě platí zákony téhle země, které říkají, že policie a nikdo jiný nesmí vstupovat do soukromého vlastnictví bez rozhodnutí soudu. No, já to řeknu trošičku jinak. Já si myslím, že předtím, než začala druhá světová válka nástupem Hitlera k moci, tak tam se děly taky různé věci. Křišťálová noc a chodilo se taky k různým lidem, nebo oni říkali, že teda chodí jenom k některým lidem do domácností a tam se kontrolovalo něco úplně jiného. Tam se kontrolovalo, jestli to je žit nebo nežit a tak dále. A já si myslím, že takovéhle skutečně nápady, které, já tomu říkám hovězí nápady této vlády, tak to je předzvěst toho, že se tady budou dít věci a má to skutečně znaky fašismu. A kdo to nevidí, no tak samozřejmě probudí se v totalitě jak vyšitý. Pokud teda mu to bude jedno, no tak bude součástí toho systému a bohužel pak všichni budeme jenom ve vleku toho, co se bude dít, ve vleku událost. A já si myslím, že opravdu ideální příležitost takové referendum mít teďka k těm volbám, protože my nikdo nechceme, aby si tady lidi dobrovolně rvali elektroměry a plynoměry z těch měrných šachet, protože na to prostě nebudou mít a bude to pro ně likvidační. My naopak chceme, aby lidi měli všeho dostatek a za rozumné ceny, takže skutečně občani si musí rozmyslet, kterou cestou se chtějí vydat. A ty volby si myslím, že jsou proto velmi, velmi dobrým lakmusovým papírkem, aby tedy řekli, že takovou vládu nechtějí a tyto partaje nechtějí, který tu zemi vedou do záhuby. Programově vedou zemi do záhuby. No ano, ale pan premiér Fiala prohlásil, že ti lidé, těch 120 tisíc lidí zhruba, kteří byli 3. září na Václaváku, takže to byli lidé proruští trolové, nepoužil slovo šváby, jakou předtím, ale trolové, kterým jde a kteří konají proti této republice. Tak má pravdu těch 120 tisíc lidí, kteří nesouhlasí s premiérem a jeho vládou, nebo on? No, je to přesně opačně. No. Já si myslím, že v tom, jak je definován extremismus, jo, tak extremismus je, když někdo hlásí menšinový názor. A myslím si, že těch 100 tisíc lidí, nebo minimálně 70 tisíc lidí, o kterých tady hovoří ty mainstreamové sdělovací prostředky, tak to si myslím, že je naprostá většina oproti vládě. A říkat o někom takovém, že extrémista nebo proruský nebo jakýkoliv,
To si myslím, že je naprosté odtržení od reality a pan Petr Fiala si myslím, že je extrémista, protože on je v menšině, v naprosté menšině se svým názorem proti těm 100 tisícům lidí. Takže to je první věc, já jsem to dokonce řekl i na výboru pro bezpečnost, tady tu tezi, tak se mě tam liberálně demokratičtí poslanci posmívali, ale chtěl jsem, aby to tam zaznělo, a co se týká Petra Fialy, tak to je kapitola sama pro sebe, protože v neděli vystoupí týden před volbami a říká, že jaký to bude skvělý, až teda to máme zastropovaný ty energie na pětinásobku toho, co jsme si to kupovali teda loni. A že je to teda skvělý, všechno je zalitý sluncem, ale musíme teda šetřit, jo, budou se kontrolovat ty teploty a tak dále. No a pak nasedne do tryskáče, který je asi prosto lidí, odletí se svou paní na pohřeb, letadlo se zase zpátky vrátí do České republiky, protože bylo deklarováno, že tam nebude místo na parking těch letadel na tom letišti, protože bude přetíženo, tak jak přiletí normální linkou. Já jsem se díval, kolik stojí normální linka, tak normální linka stojí okolo 3000, jo. A letenka do Velké Británie. No a tak pak zase letadlo se zase znova zvedlo, česká letka zase znova odletěla pro pana premiéra, zase znova ho dovezla. Takže honit takovýhle letadlo pro dva lidi, já jsem si to počítal pouze na palivových poplacích, tak to vyšlo asi na milion daňový poplatníky. No tak musíme šetřit, no, nedá se svítit. A ta uhlíková stopa, to ten Green Deal s takovouhle asi brzo zahyne, protože ta uhlíková stopa tam je někde úplně jinde. A ještě se zeptám, není běžná praxe, že vládní letadlo, že on letěl vojenským vládním letadlem, že to doprovázejí na ochranu ještě stíhačky? No já si myslím, že v tomto případě to asi nedoprovázeli. ale to už by bylo trošku moc. Já jsem taky letěl, když jsme letěli kdysi dávno na nějakou akci do Ostravy, ale to teda tam letěla celá poslanecká sněmovna, takže nebo dvě třetiny poslanecké sněmovny, takže to letadlo bylo plný úplně do posledního místa. To jakous takovou efektivitu má, ale jako pro dva lidi skutečně to vnímám jako naprosto odtržený od reality obyčejných lidí. Tak teďka tady mám docela zajímavou otázku na tebe. Dobrý den, pane Kotene. Co říkáte myšlení kandidáta ODS, který říká, že kdybychom byli součástí Německa, tak by se nám lépe žilo? Ptá se Tomáš z Vysočiny. No, já si myslím, že vyměnit suverenitu a možnost rozhodovat si o věcích veřejných tady v České republice, vyměnit za to, že budeme nějakou spolkovou zemí, to mi skutečně nedává smysl, tak jako jestli některý z politiků ODS se chce učit německy a chce vlézt ještě hlouběji do zadní části Německa, tak samozřejmě to chápu, oni jsou to alpinisti, jaksi tady té části těla a jsou v tom velmi dobří. Třeba pan profesor Fiala, ten spolupracuje se sudetoněmeckým landsmannschaftem už velmi dlouho, někdy od 90. let, takže tehdy nosil teda jenom tašku panu Barnposeltovi, ale teď si myslím, že už jsme dál, no. A já bych řekl, že my naopak bychom měli využít toho, co nyní nastínila polská strana, kde tedy chtějí vyplatit reparace válečné po Německu, a já si myslím, že bychom měli jít spíše s touto cestou. Ale ono to asi nehrozí u nás při této vládě. No to v této vládě 100% ne. Jinak tady ten názor toho kandidáta ODS, tady není uvedené jméno, já jsem to neslyšel nikde, tak jenom by to připomenulo rčení, které už jsme tady slýchávali, teda my ne, ale naši předci. A to bylo pořvávání v Liberci a v okolí na náměstí Heims in Reich. Jo, takže není to totéž teďka tadyhle ty řeči? No já bych řekl, že ano. Já bych řekl, že ano, a jak si ty revizionisti a tak dále, tak ty se tady budou pořád objevovat a
budou tady dávat. Já tomu říkám, že oni odevírají to Overtonovo okno pomyslné. Jo? To znamená, o problému se začne hovořit, pak se pozvou nějaký spřátelený vědci a chytré hlavy, dávají je dohromady veřejně, hovoří se o tom problému, no a pak už se najednou dozvíme, že vlastně to je fajn, že jo. A ta společnost se s tímto způsobem seznámí, nechá si vypláchnout mozek a kritické myšlení je někde jinde a takhle tady žije, no. A vemu další SMS-ku. Skutečná nenávist. Nenávist, ano. Další SMS-ka. Dobré odpoledne, pánové. Pane Kotovene, neobáváte se opětovného zavedení šílenství covidu, když už máme nakoupeny miliony dávek panem ministrem zdravotnictví Válkem? Ptá se Martina. No, pan Válek bohužel na mě působí jako militantní vaxer. Militantní vaxer, to i z toho důvodu, že jsem ho několikrát interpeloval, protože každý měsíc za 980 milionů kupujeme vakcíny, které nikdo nechce. Ano. Od mého praktického lékaře, když jsem tam byl nedávno na kontrole, někdy před měsícem, protože jsem měl podezření, že jsem někde, že mě štípl komár a že mám boreliozu, tak to, což se nepotvrdilo, nicméně u pana doktora, když jsem si byl teda pro to doporučení, abych si nechal odebrat krev na protilátky proti borelioze, tak jsem si zároveň, jsem se ho zeptal, on říkal, že jsem antivaxer, že jsem se nenechal očkovat a posléze si stěžoval, že ti, co jsou očkováni třikrát, takže mají v podstatě nulové protilátky. To si stěžoval pan doktor praktik, který má pod sebou spádovou oblast zhruba 4000 pacientů. Tak, no a říkal, no já jim budu muset dát tu čtvrtou, aby aspoň nějaký protilátky měli, jo. No tak já na to konto, teda když jsem šel na tu boreliozu, tak v té laboratoři jsem si rovnou nechal do té zkumavky odebrat více krve, aby mi udělali i protilátky na covid. Vzhledem k tomu, že jsem covid prodělal v té chvíli, kdy jsem si nechal dělat odběr zhruba před 9 měsíci, nebo před 8,5 měsíci, tak jsem si říkal, že ty protilátky už asi nebudou nic moc, takhle jako dlouho potom po odběru. No a protilátky ejhle, podle jaksi toho, co psala ta referenční laboratoř k těm protilátkám, tak jsem měl asi o 50% vyšší protilátky, než je daná hladina tou referenční laboratoří proto, abych měl 99,99% šanci, že covid se mě netýká. Jo? A pokud to srovnám tedy s vyjádřením pana doktora, že ty, co mají tři dávky, takže mají nulový protilátky, že je musí opíchat po čtvrtý, tak mě z toho vyplývá jediný. Ty, co prostě vydrželi, neočkovali se, a to si myslím, že empiricky by asi ty lékaři to vědí v těch ordinacích, ale mají z toho biznis, že jo, z toho očkování. Tak nevím, co bych k tomu měl ještě dodat, aby to občani pochopili, ale ti, co to prodělají, tu nemoc, ať už tomu užívají Isoprinosin nebo ne, podle průběhu, tak si myslím, že jsou velmi dobře chráněni proti koronaviru jako takovému. A je jedno, jestli to bude mutace gamma, delta, eta, já nevím jaká. V podstatě ty protilátky, tam se vytvoří takzvaná slizniční imunita tím proděláním. A v případě, že se setkáte s covidem, tak můžete mít rýmu, ano, na té sliznici se to vyřeší. Můžete mít dokonce i kašel, jo, ale v podstatě ten průběh té nemoci, tak jak jsme ji znali z těch prvních počátků, tak jak si díky těm protilátkám je úplně jiný. Jo, a vzhledem k tomu, že ty lidi, kteří jsou třikrát a více očkovaní, tak nemají ty protilátky, což mi pan doktor přiznal, tak já v tom nevidím skutečně efektivitu boje proti covidu, naopak v tom vidím jenom to, že z toho má někdo biznis a ničí imunitu lidem, kteří se nechají tolikrát očkovat. Tak a ty jsi ale neodpověděl na tvůj názor na to, zdali se neobáváš, já se toho obávám, že se opět na podzim, a proto byly ty komunální volby udělané teďka už od zítřka, to znamená 23-24, když ještě není chřipková sezóna, aby náhodou, tak jak se asi pravděpodobně plánuje, se ten covid zase tak šíleně raketově rozšířil, že nás zavřou doma. A je to, zavřou nás doma proto,
že začnou topná sezóna a lidi nebudou moc mít peníze na to, aby si zatopili, tak aby se zabránilo těm masovým demonstracím. Teďka už čtu v novinách, Radku, každý den článek tu a tam, že už tady bylo 3,5 tisíce lidí detekovaných s covidem, tamhle, že jich byly 4 tisíce. Já si obávám, že nás na to pomaličku, polehoučku připravujou ty mainstreamová média. Jak to vidíš ty? Toto? No, je to samozřejmě možné, protože vláda se obává masových demonstrací. To, co bylo na Václavském náměstí, tak se samozřejmě může zopakovat ještě v daleko větší míře. Může se to zopakovat na Letné. A vzhledem k těm proklamacím, které pan Fiala mívá po těch demonstracích, tak bych řekl, že jsou velmi podobné tomu, co říkal tehdy pan Štěpán, komunistický nomenklaturní kádr v ČKD, protože on jim tam vyprávěl věci, které oni nechtěli slyšet. No a to samozřejmě koresponduje i s tím, co povídal pan Miloš Jakeš na Hrádečku, a já bych řekl, že ta vyjádření, které tam tehdy padaly, a my jsme se tomu všichni smáli, no tak tehdy pan Jakeš byl odtržen od reality a já vidím tu paralelu v tom, že pan premiér je také odtržen od reality, protože on ty lidi nechce poslouchat, on je přesvědčený o své jediné pravdě a ta sebereflexe mu skutečně chybí, takže ano, mohou tato opatření, které na základě nějakých čísel covidu vláda znovu může vytvořit, vyhlásit nouzový stav a tak dále, z toho smyčku na to mají, aby omezili demonstrace, ale myslím si, že 200-300 tisícům lidí skutečně jako nezabrání nikam přijet. Na to není síla. To, kdyby sem poslali všechny policisty z celé České republiky, tak nemyslím si, že by to nějakým způsobem zachránili. Naopak, myslím si, že policistům a hasičům chodí taky složenky za drahé energie a myslím si, že se blíží bod zlomu, protože valorizace u policistů, která byla naplánována, neproběhla, teďka vláda si to uvědomila, taky možná přidá, slibem nezarmoutíš. No a takhle to tady probíhá, takže já si myslím, že ty represivní složky státu dříve tady platilo a poměrně dlouho se to image policie budoval pomáhat a chránit a myslím si, že policisté skutečně se tomu nespronevěřovali, ale za pana Hamáčka ten obraz utrpěl vymáháním těch covidových opatření a já se jenom bojím toho, že ta vláda to může znovu zneužít a vytvořit z toho znovu represivní aparát přesně po vzoru té nomenklaturní vlády, která tady byla před rokem 89 a podobným způsobem by mohli chtít, aby ti policisté zasahovali, ale ta minulost se může skutečně znovu zopakovat, pokud lidé budou spát jako a nikam nebudou chodit a budou se bát doma, tak to bude jiný nechte, ať se bojí. No, jinak minulý nebo předminulý týden už to je, bylo u Jaroměře v Josefově, tam mají výcvikové středisko policajti, tak tam nacvičovalo asi 900 příslušníků těch obrněných policajtů, to jsou ty s těma helmama, štítama, vypadá jak středověký rytíři v černém, tak ti nacvičovali dvě modelové situace. Za prvé rozehnání demonstrace, masové demonstrace, a za druhé rozehnání průvodu demonstrantů Prahou, nebo městem jakýmkoliv. Myslíš si, že těchto 900 lidí, kteří jsou v těch pohotovostních oddílech, těch a jsou mnohem horší než ony pověstné červené barety 89. že jsou lepší, líp vyzbrojení, takže ti by do těch lidí nemlátili? Já nemluvím o řadových policajtech, kteří slouží v uniformě, ale o těchto těch lidech, o nichž já se strašně divím, že vůbec do takovéto jednotky někdo může vstoupit, protože ta je určená pouze na mlácení vlastních lidí. Tak těžko říct, já nedokážu predikovat ty události, jak budou následovat, ale každopádně si myslím, že by to byl opět krok zpět k totalitě
A samozřejmě tato vláda vykazuje totalitní prvky i ve své aroganci, protože tehdy ta vládnoucí jediná strana měla vždycky 80-90%. Tato pětikoalice má teda 108, což je velmi pohodlná většina ve sněmovně. A v podstatě pokud někdo na mikrofon říká něco jiného, tak oni se mu buď chodí posmívat na ten mikrofon, anebo tam vůbec nejsou. Já to vnímám jako obrovskou aroganci k názoru druhého a já si myslím, že taková situace, pokud se ptám zaměstnanců poslanecké sněmovny, tak tam mi byla prostě 32 let, jo, takže to je úplně neskutečný, co se tam děje. A já se jenom obávám, že tím, jak jsou arrogantní a zaslepení v té své vlastní jedinečnosti a nenahraditelnosti, tak o to horší pro ně bude ten pád, ten sešup. Už aby tady a nemyslím si, že jim k tomu pomůže 900 policistů vycvičených. Máme tady první telefonát, dobrý odpoledne. Dobré odpoledne, tady je Jirka z Ostravy Poruby, neboli Jiří Mazáč, celým jménem. Zdravím vás oba dva ve studiu a pokusím se co nejrychleji propracovat k dotazu. Já jsem dosud byl věrným voličem SPD, ale bohužel už SPD nebudu moci teď volit a řeknu proč. A to proto, že se stala jedna pro mě velice zásadní či principiální záležitost, a sice, že SPD v poslanecké sněmovně, poslanecký klub SPD jako jeden muž nehlasoval proti rozšíření NATO o Švédsko a Finsko. Sice jste se převážně zdrželi hlasování, ale v mých očích je to totéž, jako kdybyste hlasovali pro, protože mlčet vůči zlu znamená zlo podporovat. A v mých očích je tedy NATO zlo absolutní. A to zejména teď v kontextu současné situace na Ukrajině je to podle mě další zbytečná protiruská provokace, která může, nedej bože, skončit třeba i eskalací do celoplanetárního válečného konfliktu. A dokonce Jaroslav Bašta hlasoval pro. I když to tady vysvětloval na Svobodném rádiu, tak bohužel pro mě je tím pádem nevolitelný jako prezidentský kandidát, stejně jako celá SPD. Je mi to líto, jako, ale bohužel si to se svým svědomím nedokážu jinak srovnat, nebo nedokážu si to jinak srovnat ve svém svědomí. A na závěr bych se tedy chtěl zeptat pana Kotena, jak on konkrétně hlasoval a proč, případně tedy v tom jejich poslaneckém klubu SPD, jak to vypadalo, kromě těch, kteří se zdrželi hlasování, kdo stejně jako Jaroslav Bašta hlasoval pro, jestli ještě někdo takový byl a kdo naopak hlasoval proti. Zajímal by mě třeba například Jaroslav Foldyna. Tak to je všechno, já děkuji za odpověď a nashledanou. Tak když Radku dovol, než ti dám slovo, tak musím se vyjádřit já. Tady je zcela jasně vidět, že pán vůbec nechápe, ale naprosto nechápe hlasovací systém nejen v poslanecké sněmovně, ale i všude v jakýchkoliv volených orgánech, tedy i v zastupitelstvech. Pokud někdo nesouhlasí s nějakým návrhem, tak může být proti, a nebo se zdrží hlasování, čímž nepodpoří tento návrh. Jaroslav Bašta byl jediný, kdo hlasoval proti, teda pro, vysvětloval to, mělo to svou logiku, i když, abych se vám přiznal, mluvím teď tomu posluchači, tak pro mě to bylo zklamáním, sám jsem se s ním o tom bavil soukromně a vyčetl jsem mu to. Nicméně, názor, že SPD nebylo proti, je velice, ale velice scestný. Kdyby nebylo proti, tak by se nezdrželi hlasování, ale zvedli by ruku pro. Tak Radku, prosím teď ty. No, je to, Vladimíre, přesně jak povídáš. Hlasování proti nebo se zdržet má naprosto stejný význam pro sčítání hlasů a pro to, zda to hlasování projde či nikoliv, protože tam se počítají skutečně jenom hlasy pro. Hlasy proti a zdržel se mají v podstatě stejnou váhu. Přijetí tohoto zákona jsme nemohli žádným způsobem ovlivnit, protože pětikoalice tady na ten zákon samozřejmě tam měla pohodlnou, velmi pohodlnou většinu.
A dá se říct, že to hlasování by se nezměnilo ani opíť, pokud bychom hlasovali proti, anebo se zdrželi. To vychází úplně na stejno. Vždycky nadpoloviční většina musí být pro, aby to hlasování prošlo. Takže to je celkem jasná záležitost. A co se týká hlasování Jaroslava Bašty, no tak Jaroslav Bašta, protože si pamatoval situaci, kdy některé státy prostě hlasovaly proti našemu vstupu tehdy, a dá se říct, že on v podstatě nechtěl být v té roli toho, kdo někomu bude někam bránit, tak samozřejmě každý by se měl uvědomit, že my tomu nezabráníme. Z 20 poslanci tomu skutečně nezabráníme. A pětikoalice si na to do práce povolala tolik poslanců, aby jim to pohodlně vyšlo. Já samozřejmě s rozšiřováním jako takovým nesouhlasím, protože to může eskalovat konflikt, a já si myslím, že tím, jak se NATO blíží k Ruské federaci, tak vyvolává obrovskou nestabilitu, a tu nestabilitu teďka vidíme v jakési proxy válce Západu vůči Rusku, a používají se proto bohužel Ukrajina a ukrajinští občané. Takže já si myslím, že ten proces nebyl proces posledních, já nevím, 5 let, ale tam bylo zaděláno na nějakou duhovou revoluci daleko dříve. Ono to vyplývá i z toho, že většina prezidentů Ukrajiny měla vždy ještě jeden další pas, aby se měli kam jaksi ztratit po tom, co tu zemi dovedou tam, kam jí dovedli. Pan Zelenský má taky určitě nějaký cizí pas. Má izraelský. Takže tady je odpověď. Někdo prostě dostává nějaké zadání, to plní, ale ty duhové revoluce, které tady byly, ať už to bylo na Ukrajině, nebo ty arabská jara, nebo jak tomu na Západě říkají, tak to vždycky vedlo k obrovské genocidě, k obrovským ztrátám na životech a v podstatě na rozvratu té oblasti, což nyní i sklízíme, protože Líbie, Sýrie, myslím si, že i Irák, to prostě jsou tristní věci, které se děly po 11. září, a ty barevné revoluce vždycky plní jedno jediné zadání, všichni víme jaké. Jinak na Ukrajině ty barevné revoluce začaly i hned po rozpadu Sovětského svazu. A všichni si to pamatujeme, kdo chceme. A ještě poslední slovo k pánovi, co volal. Tak prosím, nevolte SPD, dejte hlas někomu z pětikoalice, protože za nich se určitě budete mít lépe a radostněji. Tak a jdeme na další SMSku. Dobrý den, volím jedinou vlasteneckou stranu. Nemocní mohou požádat o přinesení volební schránky do svého bytu, píše Eva Fiedlerová. A já k tomu, Radku, dodávám vyjádření pana Rakušana, který řekl, že ti, kdo jsou v karanténě, zkrátka volit nepůjdou. No, to je velmi zvláštní vyjádření. Já si můžu tady myslet o bývalém ministru vnitra Hamáčkovi, co chci, ale alespoň toto měl velmi dobře ošetřeno v tom předvolebním čase. A on to ještě, bych řekl, akceleroval pan ministr zdravotnictví, který tedy zopakoval to též. Já si myslím, že ta předvolební soutěž nebo soutěž politických subjektů by měla být skutečně jaksi kompletní a nikdo by neměl být jaksi krácen na svých právech. A myslím si, že právo volit je dané listinou základních práv a svobod, takže může to vyvolat i nějaké soudní spory a podobně. Myslím si, že v tomto případě se vláda, celá vláda i pod vicepremiérem Rakušanem i pod panem ministrem zdravotnictví Válkem, tak tímto způsobem si myslím, že by skutečně neměli postupovat. Tak já tady vemu další SMSku. Dobrý den, pane Kotene, jak jste mluvil o mlékárně Madetě, tak byly doby, kdy čeští zemědělci vyváželi mléko do Německa, kde dostali za litr víc než Madetě.
Pak se do Čech dovážely mléčné výrobky. Člověk s minimem rozumu si dá do souvislosti dnešní energetickou a finanční krizi s plánovaným zavíráním českých podniků. Dokonce dneska jsem četl článek, že Škodovka ukončila výrobu své vlajkové lodi Fabie kvůli tomu, že konkuruje Škodě Karoq, píše Tomáš z Vysočiny. Tak všechno, co jsou nadnárodní korporace, tak ty samozřejmě si řídí svoje zájmy a řekl bych, že dokonce lobují v Evropském parlamentu pro to, aby ty velké korporace byly ještě větší, měly větší vliv na trh. A co se týká Škody Auto, no tak samozřejmě myslím si, že Škodovka se chová vysoce ekonomicky a bude určitě vyrábět ty vozy, na kterých bude mít největší marži. Škoda Fabie byla určená vždycky takový low budget pro já nevím, druhé auto do domácnosti a podobně, ale Škoda Auto na něm tolik nevydělá, takže Škoda při těch energetických vstupech se snaží pravděpodobně, možná budou i zase nedostatky čipů, takže se snaží v podstatě chovat ekonomicky a vzhledem k tomu, jaká ta situace je, tak asi těžko jim v tom můžeme nějakým způsobem bránit. No, uvidíme, jakým způsobem se podaří rychle vyřešit tu energetickou krizi. Nemyslím si, že teda za této vlády. Nicméně, já jsem četl teďka titulek, má to trošku souvislost. Orbán dvojtečka. Ukrajina bude poražena a EU se rozpadne. Je to poměrně čerstvý titulek, je to z dnešního dne. A unikly samozřejmě mezi novináře nějaké informace, které zazněly na nějakém uzavřeném setkání v obci Keč 10. září. Takže ty podrobnosti se postupně objevují a vzhledem k tomu, jaké Maďarsko dostává, jaksi ne pokuty, ale že jim nebudou platit z toho evropského rozpočtu ty dotace Maďarsku, tak je celkem dobře možné, že jaksi Maďarsko, a to tam bylo také, že Maďarsko bude odcházet z Evropské unie a posílí jaksi pozici V4 a spolupráci v rámci V4, ale on se tam zmínil, že s příští vládou, ne s touto, s příští. Takže tady buď bude silná střední Evropa v rámci V4, možná V4+, ještě s Rakouskem, a nebo tady bude spálená země. To si voliči skutečně musí rozmyslet, jak to tady chtějí. Každopádně my jsme partnerskou stranou Fidesu a ta spolupráce se poměrně slibně rozjíždí a spolupráce v energetice a v dalších věcech si myslím, že bude skutečně přínosem, protože pokud se podíváme pro Českou republiku, pokud se podíváme na ceny energií v Maďarsku a na ceny paliv v Maďarsku a jaksi na ostatní parametry, tak si myslím, že Orbánova vláda za tu dobu, kterou vládne, tak už skutečně se předvedla, že se mají lépe i ti, kteří je nevolili. Takže i ten volební výsledek tomu odpovídá přes 50%. Máme tady další telefonát. Dobrý večer nebo dobrý odpoledne? Dobrý večer. To jsem zase já, budu stručný, když volám znovu a vy to nemáte rád. Nemám rád, tak to vás taky vypínám, pane, protože já nemám rád, když se volá dvakrát a když se diskutuje, protože se zabírá místo jiným. Takže říkám to tady 8,5 roku, že nemám rád a je to neúcta vůči posluchačům ostatním, kteří se taky chtějí zeptat, když někdo volá jenom proto, že není spokojen. Takže nezlobte se na mě, nebudu vás už brát. Radši mu další SMSku, aby Radek mohl odpovědět na otázku. Dobrý večer, pánové ve studiu. Pane Kotene, jak se díváte na nebezpečí ukrajinizace Česka? Ptá se posluchač Petr. Těch problémů samozřejmě je mnoho. Jednak zdravotní stav ukrajinské populace, která tady je tady v režimu strpění na ten jeden rok. Já se obávám, že těch lidí, kteří zde zůstanou, bude daleko více a ten náš sociální systém samozřejmě na to doplácí už nyní. Odhady první jsou zhruba okolo 100 miliard. Všechny ty věci, které samozřejmě jsou na to navázané, ať už to jsou dávky, podpora a tak dále.
ale samozřejmě to školství pro 60 tisíc dětí není žádná legrace a bohužel, jak anoncoval pan ministr školství, že musíme jaksi sjednotit tu výuku pro ukrajinské a české děti, tak to je velmi špatná zpráva, protože ty naše děti by jaksi spadly na úroveň inkluzivních tříd a spadly by, já nevím, no minimálně o 40% dolů s tou výukou. Jo. Já to říkám jenom, ne, že bych si to vymýšlel, ale z toho důvodu, že bývalá ředitelka místní základní školy tam i nadále dochází občas a baví se s novou paní ředitelkou. A nová paní ředitelka říkala, že 4 žáci nebo 5 žáků nových ve škole jim naprosto rozvrátilo výuku. Je to škola, kde tedy má asi 70 nebo 80% vysokoškoláků z této základní školy v pozdějším věku prostě vystuduje vysokou školu. Takže škola na vysoké úrovni a nyní v podstatě tam nastává naprostý rozvrat. Ale to by ještě nebylo ještě tak kritické, to se dá dohnat. Ale ty děti se bohužel chovají tak, jak byly vychovány u nich. Šikanují jaksi naše děti, protože tam pravděpodobně platí právo silnějšího. Tam to není podle toho, kdo jak umí, ale podle toho, kdo je silnější. A bohužel k té šikaně tam dochází a bude se to muset řešit. Takže jestli má být naše školství takovýmto způsobem ukrajinizováno, tak to povede jenom k tomu, že se sníží natrvalo kvalita výuky pro české žáky a to si nejsem jist, jestli to tady chceme. To si tady musíme položit jednoznačnou otázku a ti lidé by si tedy měli položit otázku, zda chtějí posílat děti do takovéhoto školského systému. Tak tady máme SMS-ku od paní Fiedlerové, která tam napsala sice nemocní, ale myslela tím vozíčkáře. Takže na telefonické objednávku jí to tam přivezou na vozíčkáře. Takže jdeme na další otázku. Tady se neustále snaží dovolat ten pán, s kterým nechci hovořit. Dobrý večer oběma. Pane Kotene, nevíte, jaký byl obsah vystoupení pana Lipavského v Radě bezpečnosti OSN? Byl informován parlament či bezpečnostní výbor? Jaký to má význam pro Českou republiku? Děkuji za odpověď, píše paní Marie. No, tak tyto informace nezazněly na výboru pro bezpečnost, protože pan Lipavský nechodí na výbor pro bezpečnost. Dá se říci, že to dobro, jaké v uvozovkách páchá pan ministr zahraničních věcí na tom mezinárodním poli, tak to bude ještě někdo hodně dlouho dávat dohromady a žehlit, protože ty vztahy s některými státy jsou jaksi velmi, velmi pošramoceny. A bohužel tak toto dopadá, když aktivisté vedou stát, nebo řekl bych, aktivisté bez odpovědnosti vedou stát a bohužel i bez vědomosti. Jasně. Tak vzhledem k tomu, že máme 5 minut do konce, tak a musíme dneska končit opravdu přesně, kvůli tomu, že následuje další pořad ze studia Berlín, tak Radku, chtěl bys si něco vzkázat na závěr našeho povídání posluchačům? Takovou závěrečnou řeč? Určitě. Já strašně děkuju všem lidem, kteří nás volili a kteří nás hodlají volit. Děkuji jim za trpělivost, děkuji jim, že v podstatě nám stále věří a skládají tu důvěru v nás, protože my se snažíme, co to jde v rámci těch 20 poslanců, udělat v parlamentu alespoň nějakou dílčí změnu k lepšímu. Bohužel s tou pětikoalicí to zatím nejde, ale myslím si, že byste měli skutečně jako voliči vystavit stopku a dát jim jasně najevo, že takhle už to dál nejde a oni musí projít nějakou sebereflexí a v případě, že ani to nedopadne, tak opravdu ta vláda musí pryč a na základě tlaku lidí, kteří budou chodit na demonstrace. Já si myslím, že my také uděláme nějakou demonstraci, protože je jednoznačné, že pokud tato vláda bude u vlády ještě půl roku nebo 3/4 roku, tak už se z toho Česká republika nespamatuje. Takže prvním krokem je, prosím, běžte k volbám,
převolte 30% senátu, převolte ho, ať tam je někdo úplně jiný, protože tam nemohou být aktivisti, nemohou tam být exponenti neziskových nevládních organizacích placených ze zahraničí, což většina těch lidí má nějaké vazby tady na ty zahraniční neziskové nevládní organizace a je nutné skutečně, aby tam konečně byli lidi, kteří to s touto Českou republikou myslí vážně. Když se podíváme třeba na Jirku Kobzu, ten kandiduje v Praze a jde z kůží na trh už po několikáté, nicméně Jirka Kobza má malé děti. Jirka Kobza pro ně nechce nějakou špatnou budoucnost. Jirka Kobza pro ně chce samozřejmě ten standard, na který jsme byli zvyklí v době konjunktury a v době, než se začaly přepisovat učebnice, zase zpětně revizionisticky, aby byly už pravděpodobně pro německé. Já se jenom obávám doby, kdy zase tady bude na stole, kdo nás osvobodil. Ano. Jo. Takže prosím, to běžte čekat, k volbám, běžte i do těch senátních voleb, i do těch druhých kol, aby skutečně ti kandidáti, kteří se dostanou do druhého kola, tak abyste je podpořili i v tom druhém kole. Je to strašně důležité, protože pokud někoho skutečně hodíte do prvního kole mezi dva lidi, tak je potřeba se pak semknout a volit tak, aby tam nebyl jediný zástupce pětikoalice. To je asi to nejdůležitější, co můžete udělat. A i na těch obecních i městských volbách, i do magistrátu hlavního města Prahy, nevolte prosím aktivisty, volte tam normální lidi. Volte tam normální lidi, kteří znají vaše problémy a budou pracovat pro vás, nikoliv pro určitou úzkou skupinu, anebo pro své zájmy. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní povídání netradičně takhle brzy s Radkem Kotenem, ale opravdu se nedalo nic dělat. A já jsem nechtěl připravit vás o názory Radka Kotena a Radka o vystoupení u nás v rádiu, tak jsme to řešili takhle. Nakonec se ukázalo, že poslechovost byla celkem dobrá, takže Radku, díky, že jsi si na nás udělal čas a doufám, že to ve volbách dopadne dobře a teďka budeme muset rychle končit. Měj se hezky. Takže mnohokrát děkuju za pozvání, Vladimíre, díky za super pořad a zase se těším někdy na shledanou. Mějte krásný večer. Tak, vážení přátelé, já se s vámi loučím taky a přeji vám, ať se vám další pořady Svobodného rádia líbí. A jenom upozorňuji, že zítra od 19 hodin jsem domluvený s arménským vyslancem a pracovníkem na Slovensku, Ašotem Grigorianem, o situaci v Arménii, kde opět Azerbajdžán, muslimský Azerbajdžán, začal vyvražďovat arménské křesťany a vzniká tam další konflikt. Takže to si budeme povídat zítra o 19. hodiny. Ode mne to je už naprosto všechno. Já se s vámi loučím a přeji vám hezký večer a zatím poslouchejte dále, budete mít velice dobré informace od Zdenka Chytry ze studia Berlín. Ode mne to je už úplně všechno, přeji dobrou noc.